Písní Otvírajte sa strážnické brány spolu s vystoupením místních folklorních souborů byl v pátek 23. června slavnostně zahájen 72. Mezinárodní folklorní festival ve Strážnici. Na program, který trval 4 dny, přijali pozvání například soubory z Velké Británie, z Turecka nebo sousedního Slovenska. Souběžně s nimi probíhala vystoupení také ve zdejším skanzenu, kde si mohli návštěvníci například prohlédnout tradiční řemesla nebo viděli, jak vypadala svatba na vesnici. Zahájení každoročně je vždycky taková strašně srdcová záležitost. Jo. Není to standardní vystoupení. Není to samozřejmě záležitost jenom našeho souboru, je to záležitost, řekněme, strážnických folkloristů, strážnických souborů. Jo. Není to jenom o Žerotíně, to Danají, je to o Demižonu. Jo, je to samozřejmě o lidech, kteří rádi se tam vrátí a i po půlroční třeba pauzičce nebo prostě to zahájení opravdu záležitost, kdy otvírajte se strážnické brány, je jenom jednu do roka se vším všudy. Po úvodním slovu ředitele Národního ústavu lidové kultury Martina Šimši, předání ocenění za rozvoj tradiční kultury a přivítání významných hostů zazněla v pátek večer v amfiteátru Bludník česká hymna v podání dětí z místního dětského souboru Danájek, na kterou navázalo jejich taneční a hudební vystoupení. Diváci měli možnost se na nejmenší folkloristy podívat ještě v sobotu dopoledne ve skanzenu, kde proběhl pořad věnovaný maminkám a dětství. Bylo to do kůta, tady se chodí mamince do kůta, když se narodí miminko, nosí usa jí dárečky a byly to říkačky, takové ty klasické dětské a našla jsem si jich v materiáloch, které jsou jak kdyby postrážničtěné, ale máme problémy s nářečím u maminek už dneska v dnešní době. A tak jak si jsme se s tím porvali, pěkně si myslí, maminky to dali, děcka jsou šikovné, tak to má být asi. V průběhu festivalu se také vzpomínalo na významné folklorní osobnosti, jako byly například Slávek a Vítězslav Volavý, na lidové obyčeje a kuchyni nebo na tradiční loutkářství.